Nebo já vám ukážu, víte co, já vám teďkonci ukážu, co na tom Instagramu je. Tohle, je to cenzuro. Wow, wow, holy, jaká profilovka. Neporušuje to pravidla, uh, ale je to tam na... Čet, uh, uh, já z edukativních důvodů se potřebuju podívat sám pro sebe, jestli tam doopravdy je. Čet, já, chápete, já potřebuju si ověřit, že to není fake news a že Rod doopravdy říká pra... Co to do prde, jak je tohle povolený? Kamu já to ukázat na Twitchi, tak mám ban. Obcházení podmínek Instagramu, dvě tečky, proč se dvě tečky a ne tři, jsem tak zmatený. Čahoj, vítám vás u dalšího videa, dneska si probereme nějaký problémy, které se dějou na Instagramu. Erp. Přímo tohle, co teď na Instagramu se děje, jsem už zaslechnul CCA před půlrokem. To je určitě vázaný s tím banem, co dostala Šuker na Instagramu. Možná skoro rokem, že něco takového je, ale nikdy jsem je to se jedno tomu nedostalo. A teď jsem vydal to video na ten TikTok, kde jsme řešili ten problém, co se tam děje zase s těma fotoslidama, tohle něco podobného. Jste mi to začali posílat na Instagramu. Jo. Přišlo mi asi pět z různých. Place většinou nepíše napřímo. Většinou se píše spekulativně, protože jako owner nějaké firmy chceš mít nejlevnější pracovní v sílu. Plus ty zaměstnatele platí za skill, čím lepší máš skill, tím loálnější k té firmě, tím větší plat máš, simple kapitalism. Ale já chápu, proč je to dobrý z pozice, z pozice toho majitele to já na, a z toho, kdo jako hledá ty lidi, to já naprosto chápu, proč, jako, proč to ty lidi dělají. Jo, já, já, tomu rozumím. Já jenom říkám, že se dokážu představit, že kdybych hledal práci, tak prostě procházet 50 tisíc inzerátů a každý inzerát ti prostě nedá přímý plat a musíš doslova prostě Proj vem si, že projdeš celý ten pracovní proces, jenom abys potom zjistil, že ti vlastně nabídnou úplný hovno a prostě si ztratil, jednak si ty ztratil čas a jednak ztratili čas tím, že si musel procházet nějakým pohovorem, že jo. A jako hele, já to chápu ze strany toho zaměstnavatele, to naprosto chápu ale jak říkám, dokážu si představit, že hledá práci, tak by mě to hodně sralo. No. O jednom účtu a pak nějaký reelsy, co se objevují na Instagramu, jde vlastně jako... Já ztratil pozornost hlavně, to je tričí, proč nikdy nebudeš mít dosáhnout normální práci, protože kdybys měl jít do na pohovor, kdybys měl o sobě mluvit víc jak pět minut, tak nejenom, že ty by si ztratil pozornost, ale především ten zaměstnavatel by ztratil pozornost a doslova... By usnul při Jako kompletně o naho, nahotu a jde o to, že nevím, co to na té platformě dělá, nebo jak, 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 jakým způsobem je tohle povolený mít na Instagramu. Když Instagram je docela, je docela jako ostrej na ty bany a na to, co můžete a nemůžete dát na tu síť. Určitě to se je. spoustu z vás stalo, že jste třeba dali něco na stolíčko a Instagram vám to smazal, protože to bylo závadný. Nebo jste dali post a oni vám to smazali. Prostě přidáš random fotku která doslova nic spíš, spíš. neporuše Instagram. To jdeme ahoj, zabanovat. Ahoj, Mezitím, tím oh, jsou nějaká týpka, vyfotí doslova se v podprsence, která je průhledná a dojí doslova vidět secky Instagram. Nice. To je content, který hledáme. Mně se to několikrát, Jeden příklad, který si pamatuju, je, že jsem les na skříň, spadl jsem z té skříně, nebo lesem prostě někam, jsem chtěl něco dát do vzduchu, spadl jsem a rukou... Jak to víš, uh, protože mi Instagram ty příspěvky uh, těch polonahých holek doporučil. ...jsem propad do koše a tady jsem se prostě pořezal malinko, jo? Já jsem to vyfotil na Instagram, říkám, bráško, já jsem prostě spad do koše a takhle jsem si ruku a dostal jsem šedou ben na dva týdny. Pokud nevíte, co je Shadowban, je to vlastně, že oni vám nedají vědět, že jste dostali ban, ale vaše jakoby doporučení, ten algoritmus vás prakticky jako úplně pohřbí a skoro nikdo nevidí váš obsah. Jo, to je shadow ben. Je to takový neviditelný ban, který ale je dost častý na všech sociálních sítích. Co tu vidím? To je shadow ben. Je to takový. Chat! Rod má nalakovaný nechty. To bude zcela jistě nekonfliktní komentářová sekce pod tímhle videem. Neviditelný ban, který ale je dost častý na všech sociálních sítích. A tohle mi pak Instagram smazal. Je vždycky hrozně rozesměje, když to někoho tak hrozně vytiltí, že někdo má prostě nalakovaný nechty. Prostě vem si, že máš tak. Takový nudný život. Že tě prostě vytiltí, že cápek si nalakoval nechty. Že reálně tě tak moc něčí, něčí vizáž, to prostě Ty máš jednou poslední dva roky. To jsem si taky myslel předtím, než to video z Kadel, máme jeden milion views na těch reels. Z jsem měl Chilando, protože nikdo neviděl moje posty. Vím, že se to děje i spoustu z vás, slyšel jsem takovýhle případy, uh, viděl jsem je a tak dál, takže věci, co pouští na tu svoji platformu jako poměrně ostrý. Hlídej si to. Proto právě nechápu to, co jako má znamenat, nebo já vám ukážu, víte co, já vám teď ukážu, co na tom Instagramu je, tohle, je to cenzuro. Wow, wow, holy, jaká profilovka. Neporušuje to pravidla, oh, ale je to tam na... Oh. oh. Čet, já z edukativních důvodů se potřebuju podívat sám pro sebe, jestli tam doopravdy opravdy je. Čet, já chápete, já potřebuju si ověřit, že to není fake news a že Rod Velden to říká pra... Co to doprde? Jak je tohle povolený? Komu já to ukázat na Twitchi, tak mám ban? Tam jsou reálně vidět prostě kozy. To je průhlednější jak tahle minerálka, chápeš ten, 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 top? Vyfoceno na kanárských ostrovech, o důvod víc navštívit kanáry? Já reálně tohle ukázat na Twitchi, tak mám ban, ti říkám, ale jako bez prdele. Kozy můžou být viditelný, pokud je na nich oblečení. <laughs> to si Twitch je, taky říká, kozy můžou být viditelný, dokud jsou ve vodě. Je to cenzurovaný neporušuje to pravidla, ale je to tam na tom Instagramu. Je to prostě průhledný prádlo, přes který je vidět úplně všechno a Instagramu tohle nevadí. Je to povolený, ta informace. Prostě to tam může být. Pojďme se podívat na zásady komunity Instagramu, aby jsme jako věděli, co přesně teda... Celkem na kalbu prohybit si vůči ženským prsům, když muž ukáže jeho poprsí, tak to nikomu nevadí, celkem double standard, a ještě k tomu, to podkopává práva žen, celkem insane, jak tahle postkatolická společnost stále takhle funguje. Já si myslím, že dost jako žen sami jako od sebe by nechtěli jako, nevím, mít jako normalizovaný, viditel, jako mít viditelně prsa, protože ty vole upřímně, který o chlapa nevzrušujou prostě holí kozy. Jako reálně skoro každýho podle mě. A teď si vím, kdyby to bylo normalizovaný, tak ty p... já, já se dokážu představit, co by to v té společnosti jako mohlo udělat, jo? je těžko říct, jako je to zajímavá tématika, ale prostě... Nevím, jestli by to bylo spíš k dobru, obzvlášť jako pro ty ženy. I jako samozřejmě, nestěžoval bych si, že jo? kdo by se stěžoval? Jasně, já jsem jedině pro. Klidně, ať každý v létě může chodit nahoře bez, není žádný problém, ale chápeš, nevím, jestli by to bylo spíš pro dobrou obzvlášť jako pro, pro ty, ženy. Je. Uh, Jak se jmenuje ten IG, prosím? Bro down bad. Špatný a co není? Tak tady máme odstavec o nahotě. Zveřejňujte fotky a videa, které jsou vhodné pro různé okruhy uživatelů. Víme, že někdy lidé chtějí sdílet obrázky nahoty, které jsou ve své podstaty umělecké nebo kreativní, ale z mnoha různých důvodů nahotu na Instagramu nepovolujeme. Are you sure about it? Mezi takové obrázky patří fotky, videa a digitálně vytvořený obsah, které znázorňuje pohlavní styk, genitálie a detailní záběry zcela odhaleného pozadí. Což taky úplně neplatí, protože když se podíváte do těch reels. Proto chodím na nuda pláže. Romané ti 13 let, bez na ty nuda pláže nemůžu ani pustit. A vy to, co jste mi poslali, co se v těch reels nachází, kámo, to je content na OnlyFans a ne na Instagram. Rovněž sem patří fotky zobrazující odhalené ženské bradavky. Hm, tady se dostáváme do takového loopholu, je tady napsaný odhalené. Ale oni, když na sobě mají průhledný oblečení, tak oni vlastně... Proč ten rod má jenom Windows 11 a Mac OS? Protože je takový bowler, že má doslova všechno jednou se natočí video na MacBooku a jednou si ho natočí na svým PC. Ne, nejsou odhalený, ale jsou vidět skrz to oblečení. A to je ten loophole, který právě ty lidi, co tohle fotí, obchází. A ty účty mají miliony followů, Maju. miliony lajků. Jo? A je to v pohodě. Protože ty bradavky nejsou odhalený, ale jsou vidět pod průhledným trikem. Nicméně fotky zobrazující kojení, porod a okamžiky po porodu si to je trouba ten Rodwilden. Normálně, když ukázoval tu pořezanou ruku, tak přesto stačilo dát samolepku na Instagramu a doslova by mu to story znesundat. Dva se týkající se zdravotního stavu. a... a vy... <laughs> měl přesto dát anketu, jak moc tohle bolí a dát tam emoji krve, aby zmohl hlasovat. Vyjádření protestů jsou povoleny. Tohle, je understand nebo. Jednak by měl boost engagementu a plus by mu nesmazali stories. Vyřešeno. Tohle je za mě taky úplně v pohodě. Nahota na fotkách obrazů a soch je také v pořádku. Dobře. A to je asi všechno. Pak už je to tady o dětech, spám. Tohle je teprve double standard. Proč můžou být sochy na veřejnosti nahý a my ne? Co to jako kurva má znamenat? A sexuální služby. Dále je zakázáno nabízení sexuálních služeb? Dá se tam považovat i on-lifence, to asi ne, ne. No a tohle je právě ten loophole, o kterém jsem mluvil, že ono to vlastně jako není odhalený, ta nahota. Ona je pod oblečením, který je ale. Památka, ne? No a co, vole, že to je památka? Má, má být snad oblečená, ne? Mě to pohoršuje, chápeš? Už jdu po ulici. Průhledný. A tímhle se to obchází. Co jsi právě řekl, je celkem sexistický. Actually. Ne každý může hned atraktivní na ženy. Dobře, tak každý heterosexuální muž. Dobře, sorry. A čím více se ve společnosti promuje tahle sociální gender diversita, tím horší vztahy mezi těmito gendry jsou. Chápu, že jsou pořád genderový tensions mezi ženy a muži, ale, ale, to neobhavuje, že budem poslouchat patria, patriarcha, který rozděluje gender roles a gender standardy. Kofou ne, já říkám, mě to je úplně uprdele, klidně ať ženy chodí nahoře bez já jenom říkám, že definitivně s tou bude plná prdel chlapů vzrušena a pro ty ženy to bude spíš zátěž než úleva, to je celý, co já říkám. Projev, který se nachází právě v pravidlech Instagramu, jo? Je to taková, hele, jeden uživatel tady na Redditu to popsal krásně, jo? Je... Já vám to ukážu. Já si myslím, že tady je to popsaný hezky, tady je prostě, co je to Jo, protože pro každého je ta linka té hranice úplně někde jinde. Jo. Někdo může mít v pohodě, že uvidí na Instagramu bradavky úplně cajk, ale někomu jinému to může vadit, jo? a už to považuje za pornografii. Tady ta hranice je prostě individuální a každý ji vnímá úplně jinak. A to stejný i ty sociální sítě. Přesně tady to popisuje. Instagram udělal čáru tady a neodhalený bradavky jsou tady a odhalený jsou tady. A ty už jsou za čáru. Jo, každá platforma to má asi nějak jinak, no, třeba na Twitteru, tak tam cenzura jako v tomhle není, myslím, vůbec. Takže je to ban. Ale ty Opět nevdejte se mě, jak to vím, prostě projížděl jsem nějaký tweet a všiml jsem si, že tam jsou třeba nezacenzorované odpovědi a byl to v pohodě, čet. A pak jsem si šel přečíst uh, uh, smluvní podmínky a z toho jsem to zjistil. Neodhalený, který jsou ale pod průhledným trikem, je to takový hloupý tohle. Twitter based, ano, to je jediná věc, ve které je Twitter based. To by se asi mělo úplně hulídat, ale každý má tu hranici úplně jinde. Každá sociální síť má tu lin linku jinde a u té každé linky, kterou si sociální síť nastaví, tak ty si neřekneš, ty si neřekneš. Na druhou stranu also Twitter. Ne, proč máme tak málo inzerentu a proč pořád odcházejí? Já nechápu, čím to může být. to dává smysl. Většinou je to prostě takový, každý mu to přijde prostě buď blbý, anebo mu to přijde v pohodě, ale každý to má úplně jinak. Jo, takže tady ta hranice je taková, že jako je to vírt. Každý má úplně jinak nastavenou. Tady pak jsou nějaký příklady toho, proč třeba ty čáry jsou jinak. Tady je třeba, že jo, antipno grupy, které jsou proti pak jsou tady family friendly companies, jako je Disney, ty mají taky čáru úplně někde jinde. Sociální média, ty mají taky čáry úplně jinde. Twitter ještě existuje, bohužel ano. Potom samozřejmě tvůrci, který tvoří to. Jo, se jsme připomněli, tohle je bude na YouTube, dejte odběr. Blížíme se ke 110 tisíc odběratelů, to je insane. dejte prosím odběr. A byste sami chtěli zajít na nějaký stream, Twitch TV, lomeno Big Official a sami se můžete přidat k tomu lečetu, který vás zde rád uvidím. Obzvlášť, když přijdete a vaše první zpráva bude smiley face. I když tohle, tohle video dost možná vyjde, když už budu na dovolené, takže přičte až tak 18. Kdy někde jinde a tak dál. Takže prostě tady to je hodně individuální a každý člověk tady na to musí pohlížet jinak a to stejný dělají i ty sociální sítě. Ale tohle, co je na tom Instagramu, by tam úplně nemělo být, protože Instagram byl vždycky o tom, oni jsou hrozně na ty pravidla, že oni to fakt hlídají, jo, ty věci fakt jsou hlídaný, ale pak prostě vidíš tohle vidíš na Reels, no vidíš tam prostě věci, které asi úplně nechceš na Instagramu vidět, nebo jako čekáš je spíš jako na hubu, než na Instagramu. To, ale já myslím, že jako na Instagramu se na to lidi pomalu, že jako nějak jako asi zvykli, no. To stejný s těmahle poustama s průhledným oblečením. Tohle úplně nečekáš na Instagramu. Jo, na Instagramu čekáš umění, fotografy. Chápu, když je tam něco malinko poodhalený, je to prostě kámo photoshoot, je to prostě modeling a tak dál, to je úplně cajk. To bereš jako umění, ale tohle není umění, to, co jsem vám ukázal jako případ. To je prostě využití loophole na Instagramu. Jo, no to já mám jako pak nejhorší, že každý si jako taky tu čáru mezi tím, co je umění a co ne, ty vole, má taky hrozně individuálně. Jsou týpky jako, který jako si vyfotí prdel na OnlyFans a řeknou, hele, to je umění, což nemám nic proti OnlyFans a fotění si prdele, jenom prostě ty vole nekoupuj, že to je umění, když to je prostě ty vole nudeska, kasory, to prostě není, kurva, umění, něco jako když máš někde nějaký profi shoot, že jo. Který je vlastně v pořádku, podle Instagram pravidel, ale jako by by neměl být ale podle toho, co je, co je černý na bílém, tak je to v pohodě. Tímhle dalo něco dělat, protože tohle i když nahlásíte, tak to nesmažu. Protože podle podmínek je to v pořádku. Dejte si na to v obraz sami, řekněte mi, co si o to myslíte. My se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Dole mi napište váš názor tady na tu problematiku, která teď konc na Instagramu je. Napište mi, co vy jste na Instagramu viděli. Já myslím, že to není jenom o vo že to není jenom o těch bradavkách, ale mám pocit, že mi někdo posílal i účet, kde bylo jako v průhledném oblečení vidět jako všechno. Jo? A bylo to taky v pohodě. Takže to asi nebude úplně u bradavkách. Ale, OK, napište mi vy do komentářů, na co jste narazili, co si o to myslíte a tak dál. My se uvidíme u dalšího Otázka je, na co jsem nenarazil. Video, který bude snad co nejdřív, díky, že jste to dokoukali, až jsem. Nezapomeňte čeknout G2, kde si koupíte velmi levné věci za velmi levné. U dalšího videa. Zatím, či... go. Watch more. No, Cože tohle je český kanál, co to je za západní jazyk tady, jaký Watchmore. more. Máš dobrý video od Rota. velmi zajímavé video, zajímavá tematika. Mně se líbí, že Rod dokáže jako dělat videjko na takový prostě jako, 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 základní věc, která je tady kolem jako už dlouhou, ale znovu to tak nějak jako osvěžit tu tématiku, dá k tomu něco nového.